Tak ještě jednou, výzva na Křižanov, takže je to perfektní, jde to, já jsem rád, no, takže oprava byla úspěšná, no. Tak zatím se měj a všechno a náš mazácký pozdrav, čus babčus. Taky, čus babčus. Akorát tam nebo to echo, no, ale to nevadí. Baví mě to, že si můžu za dlouhých zimních večerů poklábosit. Dobře. Takový nás je víc, kdo to má. A když to bylo nový, tak já jsem přišel domů, ani jsem neobědoval, zapla se stanice a mluvili jsme do 2 hodin do rána. No, budou játra, drubeží játra. Jo. A pít se bude jaké víno? No, modrý Portugal. Jo, modrý Portugal, tak to je dobrý, tak to je vynikající. Takže jo, takže já děkuju a těším se na večer. Jenom utíkáš na zahradu, schovává se od nás. Soukromní. Budu na tebe koukat. Nedá nám pokoj, soukromní, jenom bude nás otravovat celý život. Kaj, mám prázdný mazák, nemám co jít, dneska jsem nejedla ještě. No. Ty máš hlavu větší než já, tak se starej, já se starat nebudu. No. Za telefony, kolik telefonů? Já jsem ti dal teraz. Teraz jsem ti dal peněz, já co furt ještě furt. No, jaký párej se, a já nebudu furt do vás trpat peněz nějaký. Já nevím, co ty s těma penězma furt robíš. Ty mi dáváš peněz, co nemám nic. Si u kterém tebe nenastačí nikdo peníze, ty furt je z peněz. No, a tebe nastačí. No. Tebe jo, tamto tu zahradu máš preplácanou až. A je preplácanou. Můžu se tady co zeptat? No, klidně. Víte o tom, že by to měli si koupat na ručička hodin před 5 lety? To nevím, asi nevím na tolik. A mohl byste nám vyprávit nějaký příběh? Příběh? Nějakou historku? Ne, stál mi historky. Bohužel. A co tady kolem nás? Tomu se říká Osecký les. Dobrej na houby. Jo, rostou tady. Jo. Ještě sezóna, tak jo. Máte s houbama nějakou historku teda třeba zajímavou? Bohužel. Všechno mám z oslechu, houby nezbírám.